Dobrý den, zdravím vás opět po krátké odmlce z půdy Evropského parlamentu, tentokrát z Bruselu, shodou okolností v tom termínu, kde zcela výjimečně jednou za čas zasedá i plénum Evropského parlamentu. Já bych se s vámi chtěl podělit o dvě možná zajímavé události nebo skutečnosti právě z tohoto týdne. Tou první je otázka, která pronikla do českých médií, a to je takzvaný LuxLeaks, neboli daňové úniky v Lucembursku v těch uplynulých letech, kdy lucemburským premiérem a zároveň ministrem financí byl Jean-Claude Juncker, to znamená dnešní předseda Evropské komise. To je věc, která získala značné rozměry, je považována za závažnou. Zcela evidentně záměrně se objevila po jeho jmenování předsedou Evropské komise, a kdy tedy se ukazuje, že Lucembursko sjednávalo s konkrétními většinou nadnárodními nebo velkými mezinárodními společnostmi specifická daňová ujednání, která ve skutečnosti vedla pravděpodobně k optimalizaci daní těchto společností a možná i příchodu některých investorů do Lucemburska. Samozřejmě tak, jak tomu v politice bývá, tak lidé chtěli vidět krev. Já bych vám rád sdělil, co je pozicí naší frakce, ve které jsme my poslanci za hnutí ANO. My říkáme jednoznačně, že každý, to znamená i Jean-Claude Juncker, má právo na to, aby celá záležitost byla prošetřena. To znamená i Lucembursko. Ostatně Lucembursko v tomto není ojedinělá země, je to spíše systémový problém. A my bychom chtěli, aby tedy Evropská komise a konkrétně komisařka zodpovědná za hospodářskou soutěž, která patří do naší frakce, toto vyšetřila, a zároveň do toho Jean-Claude Juncker, což včera na plénu Evropského parlamentu slíbil, že do toho nebude zasahovat, tak aby do toho nezasahoval. To znamená, to je jedna věc, která je základním předpokladem. Chceme vytvořit zvláštní vyšetřovací výbor na půdě Evropského parlamentu, to jsme včera ústy našeho frakčního šéfa rovněž sdělili, a v neposlední řadě jsme dali jasně najevo, že pokud se ukáže, že došlo k porušení evropského práva a že tady je nějaká konkrétní zodpovědnost Jean-Claude Junckera, budou muset být přijaty odpovídající kroky. Ale nepředbíhejme. Druhá událost, níž došlo ve stejný den, byla návštěva bývalého prezidenta premiéra Václava Klause na půdě britské nezávislé strany, kde se vyjádřil pro zrušení Evropské unie jako zrušení komunismu. Tleskali mu samozřejmě zástupci této strany, kteří sledují ryze zájmy britské nezávislosti. Moc ostatních zájemců nebo ostatních lidí, poslanců, to nepřilákalo. Ale já o tom hovořím, protože dnes jsme na půdě pléna Evropského parlamentu jednali o schválení asociační dohody, o její ratifikaci. Já jsem v té otázce se vyjadřoval. A co bylo zajímavé, že nejvíce si notovali, to znamená, že si vzájemně tleskali právě zástupci této britské strany a krajní levice, včetně českých komunistů. Takže den poté, kdy Václav Klaus na půdě této strany vystoupil, tak jsme viděli tuto symbiózu. Zajímavý aspekt, který pouze myslím, že hovoří o tom, že se jedná o marginální politické síly, ale zároveň, že se naše bývalá hlava státu dále marginalizuje. Takže tolik tentokrát z Evropského parlamentu, a zase někdy se budu těšit na viděnou a vlastně i naslyšenou. Mějte se hezky.